Usáma bin Ládin, jeden z nejnebezpečnějších teroristů světa. Budeme je pronásledovat a také je potrestáme. Sledujte jeho životní příběh až po jeho smrt v květnu 2011. Dnes na můj povel provedly Spojené státy cílený útok na základnu ve městě Abbottabad v Pákistánu. Usáma bin Ládin, válka s terorismem. V pondělí ve 20 hodin na CS History.